zas jsme doma. Tou zásadní inspirací je každodenní život. Úplně obyčejný prostě život. A hodně v tom hrajou roli v tomhletom románu příbuzenské vztahy. A vlastně je to cesta rodiny, která je dobrodružná a nebezpečná. Je to charismatický otec, který cítí to, že brzo umře, a tak se smrti brání tím, že furt mluví. Mě bavilo na tom, jakou míru film unese nějaký extrovertnosti. A k tomu, že je extrovert, tak má úplně introvertního syna. Jo? Takže ten syn nemluví vůbec a já mluvím moc. A v průběhu filmu se od sebe všelijak vzdalují a vlastně zjišťuje, jaký je život a jaký jsou všichni okolo něj. V Čechách se točí poměrně hodně filmů do roka a jsou to většinou komedie. Neříkám, že by v Citlivém člověku nebyly jisté komediální linky, jich tam hodně, ale které se dotýkají i nějaký existenciální stránky věci. A myslím si, že film může mít různé podoby. Může to být komedie, může to být tragikomedie, ale může to být také citlivý člověk, který se trošku vymyká těm řádům a těm měřítkům. Je to neuchopitelná materie a je na divákovi, aby si z té materie sestavili nějaký svůj vlastní osobní film. Život je krásný, ale je smutný. Ale krásný, to vím.